Hit my Indra. Jeden hit my Indra. LOL, dobře on. Zdravíčko všichni, tady Pepis a vítám vás u další v sobotní kompilace z Clash Royale. Půjdeme se na to rovno podívat. Máme tady hnedka první zápas, Kev 4. A ten tady má proti sobě připravený obrovský push, byla i poslední 3 vteřiny. A jestli to soupeř vyhraje, tak myslím, že by i dokázal pushnout a vyhrát to celý. Takže pojďme se podívat, že by to Kev vyhrál. 3, 2, 1. Ne, žádný damage. Yeah. Počkej, ty blesky. LOL. LOL. Tak ty blesky. Tak se to povedlo. Potom tu máme dalšího. Já se podívám ještě jednou. Ty blesky myslím, že byly domácí. Podívám se. Ne. LOL, soupeř fakt neuměl dát blesky. Potom tu máme dalšího, tu máme Incertis. Incertis má poslední 16 vteřin dokonce. A oba dva mají nízko na jedné věžce. A Incertis vyhrává na jedné věžce. 3, 2 a šípy, co šípy? To by mě hodně naštvalo. No musíte dávat šípy včas, já nevím proč to dáte pozdě. Jaj, chudák, bo to máme Supercell, další Supercell. Supercell má na věži jenom 207 životů. Tak se musí být prohraný, a posledních 20 vteřin, tak to může být jen remíza, anebo prohra, ty šipy nestačí, ty šipy. A neříkejte mi, že to vyhraje ještě. To ne. Prosím. Cože? Really? Já jsem myslel, že to bude buď jenom remíza, anebo prohra. A on to Supercell vyhrál, what the hell? Jak se mu to povedlo? Ježíš, to je tím, že soupeř použil úplně všechno, ale tyjo, takhle prohrát si hru, lol. No nic, gratuluju Supercell, jdeme dál. No a potom tu máme Adam Boss jsou v prodloužení, skoro minuta. A oba dva mají nízko na jedné věžce. S tím, že teda Adam Boss má golema tam. A tady má Minera, what the hell. Že by neměl, jak to dodělat, že by soupeř, Miner? Co Miner? Jeden hit Minerem. LOL, dobře on. Víš, já myslím, že to bude stačit, ale ne. Ale Adam Boss to pěkně obrátil, a to díky zapu, který nedal na Minera, ale na věžku. What the hell, ani ne vlastně. Ani to nebylo potřeba, to byl ten Mega Minion, dobře on. Dobře Mega Minion. Potom máme dalšího, to máme I Love New York. I Love New York má obrovský puš připravený, se prodloužení. Má tam Mega Knighta a 3 muškety zatím, wow. Jde si na hlavní věžku a soupeřovi stačí jedna věžka na pravý straně. Musí tam použít, musí Ice Golema. Yes, Ice Golem to ubránil krásně, ale počkat, pořád kanon kart běží. Jaj, what the hell, dobře oni. Mini Dragon, I Love New York, remíza. Tyjo, já bych řekl, že by tady to měl prohrát spíš I Love New York, ale GG. No a potom tu máme další zápas, 1v1 a Hannes. Hannes má jenom 304 na věžce a má tam velký push celkem na velký push na soupeře. Ale jo, tam má celý golem, ale to snad golem vyhraje na to. What? No, cože? Ježíš. OK, já myslím, že to vyhraje Hannes. Tak ten blesk mě teda překvapil, lol, úplně na poslední chvíli. Jaj, to mě hodně naštvalo. No a potom tam je Filipík, ten má u soupeře 375 na věžce. A má tam velký push připravený, 2 furnejsky a 1 velkou peku a soupeř má Inferno Draka. No, tak si ukážte, kdo teda vyhraje. Tak to by měl krásně soupeři ubránit, že jo? Možná Inferno Draka a skoro všechno. A tak to bylo krásný. OK, Miner. Aha, on má Minera ještě Filipík, to může ještě vyhrát díky tomu Minerovi. Ale počkat, hele, co bude rychle? Zap, yes. Ale ne, to nebude stačit. Oh, lol. Jaj, ten poison byl dobrý, ten poison to zničil ještě předtím, než Goblin Barely to stihli zničit. Jaj, ale ty, kdybych já prohrál na Filipi, tak bych byl hodně naštvaný. OK, ale že vyhrál, nebo že se mu vůbec povedlo dostat se do takové prodlužení, když soupeř měl vlastně Inferno Draka, tak klobouk dolů, že měl peku. Ale to tam je Matimik, tu má 1-2-1
A ten tu má připravený nějaký velký, ne, prohrává silně na své věžce. No a soupeřovi stačí ta raketa. A kdyby teď třeba raketa hok, já bych řekl, že raketa, když je dobře hozená, a byla špatně hozená. Já si myslím, že kdyby byla dobře placenuta o trošku dolů, tak by to vyhrál soupeř. A dobře, jo. Laker Matimik. No a potom tu máme další zápas, tentokrát je 2v2, Prt plus Erko. Prt a Erko, zbývá poslední 4 vteřiny, jak vidím, a vyhrávají na věžku, teď musí stačit ubránit, tak schválně jste ubrání včas, ten fireball byl příšerný. A hopa, dobře oni, dobře to ubránili. Kdyby tam měli lepší fireball, tak by to bránili ještě líp, ale dobře oni. Prt a Erko vyhráli jen tak. No a potom to máme další, Filcer, 1v1. A Filcer vyhrává na věžce, teď tady vidíme krásný fireball, který by to mohl celý zničit ten push, který na něj běží. Tak to jsem zvědav, ale ten fireball byl tak špatně položen, tak špatně hozený. Netrefil minions, netrefil ani baby draka, trefil jenom vičku. Takže tady ta věž by měla padnout dolů. To znamená, že se dostáváme okamžitě do prodloužení. Měla by padnout, že by to nepadlo, to se mi nechce věřit víc. Dobrý, a teď to musí ubránit ten push taky. No prosím, 20 vteřin. Wow, ten push je obrovský na Filceka. Ou, oh, ten balón, ou, oh, ještě rána, no, ou, oh, cože? Tak to je GG, ne? Ne, jeden život! Ježiši, a kdyby ty šípy, kdyby věděl, že zbyde jeden život, tak on tam hodí ty šípy, že jo? A on to hodí úplně někam jiná, lol! Jaj, s jedním životem to vyhrál Filcek, wow! Chudák soupeř, kdyby, chudák, on fakt hodil šípy ještě předtím, kdyby hodil šípy líp, nebo kdyby to věděl, jak hodil ten hlavní věž, tak by to vyhrál, ale wow. Potom to máme Schofielda. Schofield, poslední 9 vteřin, Schofield má, soupeř má na věžce jeden život a Schofield na ní se teď řítí balon, tedy i když bouchne, tak by to mělo zničit věžku. Ale neříkejte mi, že Schofield nemá žádnou, nemá. LOL! Jaj, to by mě fakt naštvalo, chudák Schofield. No potom tu máme dalšího 2v2, Brooklyn plus Megan. Okej, okay, nechápu proč to je, jo, to je 2v2, jsi se to spletl. A prohrávají na hlavní věžce, mají tam 227 životů jenom. Že by soupeř neměl žádný dva spely silný, které by to dokázali zničit. Jsou prodloužení, takže Brooklyn, ale Megan tam připravil obrovský push, tam ten damage je brutální, co tam ty dva princové udělají. Wow, soupeř teda vůbec nereagoval, což bylo zvláštní a Brooklyn a Megan to vyhráli jen tak, no. No a potom tu máme The Telcom TV. No ten tady prohrává je prodloužení a má tady poison na svojí věžce. A tak do koho, jestli ten poison na začátku nebo konci, tak to musí ubránit okamžitě. Dobře to ubrání, ještě posledních pár minut. Soupeřovi stačí zap a poison, co tam má připravené, šipy a lock. Lock nebo poison, do koho? Yeah. What the hell, cože? Lock to zničil celý. A já nechápu, proč soupeř nepoužil zap netka. Tam vidíme, že on použil poison. Vidíme. A nepoužil zap, to by stihl teď, tady v tuhletu chvíli. Vidíme, že zap má v ruce, lock je v půlku cesty, ani ne v půlku cesty. A kdyby tam prostě to použil, tak by to prostě vyhrál soupeř. Takže aspoň vidíme, jak je to moc reflexně důležitý a musíte fakt reagovat každou vteřinu. Tady fakt chudák soupeř, ne chudák soupeř, byla tohle jeho vlastní chyba a Detailcom to krásně pořešil. Wow. Krásně pořešený, krásně vyhraný. Palec dolů, palec nahoru teda. Palec nahoru, dobře. Potom tam je Oliver plus Joan, asi Joao. A ty to mají 2v2, prohrávají na věžku, o věžku. Ale mají tam připravený celkem velký push, já nevím, jestli to bude stačit. Že by si skočil. Oh, si skočil na místě. Wow. Pojď, 3 vteřiny, raketa, 3, 2, 1. Pojď, ne, ježiš, tak to měl. Ježiš, fakt má škoda. Wow, no, super, jsem tlem, já svých se taky tlem. Lol, škoda. No a potom tu máme na závěr poslední zápas Demaflo a plus Behy. Ty prohrávají, jsou prodloužení a prohrávají na jedný věžce. Máš 61 životu jenom? 61. Wow, Skeleton a Goblin, že by to zničili.
Co prosím? Lol, tady se povedl krásný záp, který byl rychlejší než Fireball. Palec nahoru, škoda, že tamhle zbyl 5 životů, dobře kluci. Tak to nebyl poslední zápas, omlouvám se. Mám tu ještě připravený jeden zápas. Takže tu máme poslední zápas k dnešní kompilaci. Kdybyste náhodou nevěděli, tak dole v popisku najdete e-mail, kam mi můžete posílat po kompilace. Přijímám jenom tam, píšete mi i na Facebooku, na Instagramu. Bohužel o tamtu to nepřijímám, fakt mi to posílíte jedině na e-mail, který dole najdete. Když je ta složka nebo ten soubor moc velký, tak to stačí nahrát někam a poslat mi odkaz, já si to stáhnu. Podívám se na to a přidám to tam, pokud to bude ideální pro diváky. No a pojďme se podívat na poslední zápas. Jachimek má posledních 7 vteřin a vyhrává na věžku, tak to musí vyhrát, to musí Jachimek vyhrát. Ale Dark Goblin, musí ubránit Dark Goblina, neubránil ho jen tak tak, lol. 2 životy. Jo, papa. Dobře Jachimek, dobře jsi to ubránil. Wow, ale jako jen tak tak, no a kdyby ty skeletoni padly o trošku později, tak ta věž je dole a Jachimek si zase hraje v prodloužení. No a to bychom měli konec téhleté sobotní kompilace. Doufám, že jste si to všichni užili. A nezapomeňte mi to posílat dolů, tam máte e-mail a nezapomeňte sem hodit like a dejte mi třeba do komentářů vědět, co byste chtěli natočit jako příště. I třeba z Clash Royale, anebo z kompilace, co bych měl dávat více. I třeba i openingy, dlouho tady nebyly žádné openingy od vás, od fanoušků, jestli to chcete dál nebo ne. No a já se s vámi teda loučím na příští týden v sobotu. Vidíme se zase každou sobotu a vidíme se zase příští sobotu. Jako každou sobotu. Mějte se lidi, čau.